tak my jsme se připravovali na ofenzivního soupeře, který má, myslím si, velkou sílu dopředu. Chtěli jsme soupeře zaskočit, že jsme věděli, že jsou po té pandemii a jsou trošku nerozehraní a chtěli jsme to využít. Bohužel po tom dobrým vstupu do utkání jsme de facto z ničeho nic dvakrát laceně inkasovali a v tu chvíli to bylo pro nás těžký. Pak jsme si pomohli, kdy Martin Pospíšil nás dostal zpátky do hry a věřili jsme, že to utkání otočíme. Bohužel pak dle mýho názoru došlo k vyloučení Pavla Kulhůvka, kde jsme přesvědčeni o tom, že Hůlho stojícího hráče atakovala svého spoluhráče. Tam asi trošičku podle mýho názoru to vyloučení nemělo být a my jsme z toho dostali ten rozdílový gól na 3-1 a byli jsme dole, ale tou hrou, kterou jsme předváděli od začátku, tak si myslím, že jsme netahali za kratší konec. A v té třetí třetině se obrovská snaha, morál něco s tím udělat. Ty kluci to nezabalili, korigovali jsme sestavu na 3 útoky a výsledkem toho bylo vlastně dotažení toho výsledku aspoň do prodloužení. Takže po 60 minutách asi spravedlivá remíza. Myslím, že jsme tam měli ještě nějaký šance na toto rozhodnout před koncem utkání. No a v tom prodloužení věřili jsme si na nájezdy, že jsme schopni ten druhý bonusový bod získat v nájezdech. Bohužel jsme udělali podle mýho názoru takový naivní faul, který si myslím, že by se neměl stávat. A soupeř, který má hráče na to, aby dokázali ty přesilovky dát, proměnit, tak to potrestal a bohužel mrzí nás, že bereme jenom bod, na druhou stranu jsme pokorní a díky tomu, že jsme dokázali se vrátit do zápasu, tak i ten bod si myslím, že pro tu další to fungování toho mužstva je důležité a je potřeba se na to dívat i pozitivně, být opravdu, říkám, pokorný, vzít ten bod a připravit se na další utkání, které nás čekají.